a 2. Takže jsme zpátky ve hře Wasteland. Teda spíš já jsem zpátky, což je to nejdůležitější, samozřejmě. Klubové tady si povídají. Důležitá věc. Našel jsem brokovnici v Damontě zahrabanou. Nebo to bylo v Damontě? Ne, to bylo tady v Kaňonu někde, ale to nevadí. Máme brokovnici. Máme tady našeho nového snipera, vypadá jako Desperado. Ale má furt jednu zbraň, takže to není. Akorát máme lepší brokovnici prostě. OSG. Já jsem došel tady do té lokace. Těch mnichů. Můžu prodat nějaký ty součástky, jestli to bude. Vestu. Ještě to má někdo tady, ty ještě vesta. Prostě všechno. Proto si nechám tyhle ty vylepšeníčka. A to bude, ještě jsem mohl prodat, protože si mám. Mám, tak, výborně. To by byla jedna věc. Co jsem chtěl udělat. Proč jste furt přetížený? Jsme na hračištý, jo, tady. Lopata. Co je to těžký, že to neveseš, volka. No, to má 8 kilo, no. To dá si. To nemá vůbec cenu. Takže to... Odstředíme tohle. A zabereme tu pušku. To je fakt zbytečná, to zbraň úplně. Já ještě budem teda přetížený. Ale dáme. To mám nejmenší tady u sebe věci. A co to dá tady? No dobrý. To by šlo. Takže my se vydáme teďka asi zpátky do té Damonty. Dám si na úkoly nejdřív. Má dva perky, jo. Můžu to počkat. Co tady něco využijem? Co tady máš? Jistý střelec. Jo, to nemáš, protože to nemáš tohle. Všímavý. Všímavý. Přepadení. Soustředění střelec. Pustí pod nátlakem. A jistý střelec. Aha, to ale nic toho nic nepotřebuji, popravdě. Všímavý, zdravý, želva. Součást šílení. To je tady bomba. Hraš mincí. Máš na sobě lehkou zbroj. To není špatný, dráteník. Máš na sobě lehkou zbroj. Asi jako počítá jako lehká zbroj. Ta těžká vesta. Zkusíme dráteníka. Chci nám dát další. Ještě jenom dva perky. Jo, mám. Joj, těch perků. Co ty máš, tam opaly. Krátkoběc. A rychle přebíjím. Jo. Tady to, tady nic není, no, takže rychle přebíjení, ale to je jenom asi to, že jo, jeden bod za přebití. Což jako není úplně špatný nápad. Tak mu to dám. To je to rychle přebíjet. Jak má teda ještě, jsem mu nechal tady uzinu, jelikož na toho meka nemáme náboje, takže tak. Už máme klauty, jsem to nějak tady stutil. Koupil jsem si klauty zpátky, tady nechodíme jak ty. Jako mám dráci. Jinak tady prodáme ještě ty věci. Ať
Nemusíme sebou furt tyto, tohle punčuchy nějaký. A tady ještě něco, taky prodáme, tady si netáháme. No a my si vydáme teďka potřebu do pustiny a vydáme si zpátky do Zamunty asi. A vlastně to máme ještě ten úkol tady proti pustináře, ještě máme úkol splnit. Jak se splnil úkol s tím slizem, tož nevím, to je důležitá věc. To je pro toho týpka. Máte úkol ještě pro ně, pro ty mnichy, nějakého toho ztraceného bratra, toho odpadlíka vyřešit, že jo, což je tady. Měl by to jedna svatyně. To můžeme jít tam ještě, než půjdeme do Monty, jestli to stihneme. Útěk nemá šanci 0%, tak jdeme bojovat zase proti robotům. Aspoň zkušujeme brokovnici, no, to je jediná věc, co mě jako těší. Bum. Dneska byl to odnes. To můžu povídat s někým? No to bylo tady asi na mýho. Tak, tak to tady uděláme. Tady někdo ještě tady? Jo, tohle. Ale pojď sem. Přepadej. Ty pojď sem. A prostě bude čekat. Tak. Jo, přepadej. Takže bude to hodně, musíš blíž. Máš být velmi blízko. Když máš tu dolo. Můžeš připravovat. Vyběhneš ven, to je let. To je dopředu nechal. OK, to vyšlo. To musí ke mně. Já pohledu, dostaneš sekiru. Já dobře, dostaneš, musím, kde tě dostala. Tady to nebezpečně, to je střelec. To je dobrá. Druhý. Musím je zeštěpit tady jako. Klepe to tron, ještě tady. Takže hudej, což? Co ale to? Jenom nedostřelí, jo. Na druhá zbraň. Jo, to je prázdná. Nic, dobře, ne. Ty že pomůžeš. Pojď sem, můžeš zabít oba? Můžeš. Ale to je jiná kávo, než tam ta brokovnice, to byla slabouka. No. To pomohl teda, no. Jsem mu... Kurňa, ale já mám o jeden akční bod víc, no. No, pět mi zbylo, to je dobrý. Nebude hrát ještě, my tři. A ještě o dva, zabiješ tohle. Yes. Vím, že tady je problém, že to prostě nedostřelím. Můžeš přejít, já bych to. A je to zvládnu. Je to můj hrdina. Štěstí to zvládnu vám, no, jak nám tady docela posekal ty naše kamarádičky. A nějaký ty tady ty věci se berem. Tady ještě něco bylo, to se můžeme prodat. A mám úroveň, výborně. Voláme si rovnou, ať můžeme. Congratulations. Tady je tady. Konec mapy bude tady, že jo, dole, kde, asi, tady, přesně. Jen pro ten dnešní den,
stojí za to žít. Tady jdeme do tajemný svatyně. Tak, já jsem teda nebyl, byl. Já jsem nebyl, ne? Kostka. Jsme ve filmu Kostka. To jsem byl, ne? To všechno. Ještě jen do mě se nahodou ten... ty kody. Čiže tady nic. To je všechno. To není zvané, jo? Well, to je všechno, no. Tak prostě ale úroveň, no. Nebo něco takového. Což není úplně, co jsem čekal. Nebudu si nadávat. To určitě nebudu, ale nebudu si stěžovat. Jsi měl tady vyříct ty roboty, no. Zadní vchod. Jsi měl vyřídit ty roboty. V tom stylu máme aspoň lepší brokovnici a jsme vyléčený. Tak by to možná teďka šlo. Ty to máš nějakou úroveň, ne? Můžu to nahodou. Já nemáš. Ty máš, ale hodně. Máš perky? Nemáš. Nic jiného není teda, kromě toho debilního hangáru. Musíme to znova, no. To jsme mohli zvládnout už. Mali jsme se přebít všechno. Když nemám munici, no. Na všichni se potvrde, no. A tady paní můžu dát ty... zásob, no, zvýším se. Aby měla lepší mušku. No, tady je to už co nemyslím, co tady zlepší tohle. 6, půjde do 14. Co si dělá, co? Teda ještě nějaké granáty máme tady. Aha. Co to chce říct? Nevím, tu máš nějak malou hračičku. A proč ty máš tyhle? Už je tady to? Je to 38. To je 39 mm. To je daleko, veď. Všichni doběhnou. Já se dát náboje. Dálky, no, okay. To má do brokovní.
to taky potřebujeme. Už máš ten náboj, ale jdeme tomu. Tam pepelní. Ty granáty. Že to není granátník. Tady potřebuju teda, když ono to bude lepší, když to dáme nebude střílet stejně těma energy nábojema než klasicky. No a musíme zabít tyhle roboty tady. Možná vlečíme ryje. Ale ryje. Tady máš prášky proti bolesti. Tak. Kdo má nejlepší zbroj? Kdo máš nejlepší zbroj? Tak pojď. Hele, je zůstaň ten. Vážení. Tak. Začne to docela být drsný, jo. Volíme hrudník, ano, to jsme slyšeli. Always, always. Ten drátenice. To jsou taky dráteník. To je příbuzný. Zdrhnul, chlapče, ale... Mrtvalečku jsi tam. Bylo asi. Tyjo, mě je to života. Tohle toho pekla. Kudá tohle je všechno.
No to je silnější prostě, no, to si nevím. No, stáni se. Chyba, to je boj. Mám čas, než se bude do tyhle, no, než se bude běhnout. Není moc času, ale... To si děláš trandu, ne? Co to? Aha, to je dobrý. Musíme se vrátit nějakým extrémním hladinám. Je jich hrozně moc a hrozně vydrží. Já jsem skoro mrtvý. Snažím. To bude hrát, to nebude hrát taky, jo. Tak dobrý, no tak. This is the end. Na to je silná krosvině, ještě navíc. Bohužel to nevyšlo. Co lepší zbraně. Jak to můžeš zachránit, no, ale oni mají hodně života, já nemám to život. Digging you a fresh grave soon. I'll be digging you a fresh grave soon. I'll be digging you a fresh grave soon. Co je tak, je to úplná kráva nebo co? Nemůžu střílet tu zbraní? Každopádně to nemá smysl tohle, že? Měl jsem o jednu člena mít a ještě furt tam byla ta drátenice, takže to nedáme, tak na tom to nejde. To znamená, že co uděláme my, no. Můžeme se zkusit vrátit do toho, do základního táboru a koupit lepší zbraně. Takže jsem mi vynechal mrtvolu, jo. Jsem se divím teda. To se nebylo ani, jo. To ještě mrtvolo. Vrátit se zpátky do citadely a zkusit koupit lepší vybavení, protože fakt to už máme slabý zbraně docela. To by nám řeklo, že se máme stáhnout, že to nejrychleji. Máme nějaký přiřazení nějaký nový, což je asi důležitý pro nás. Ale můžeme ještě zkusit splnit ty úkoly pro ty blázny, no, pro ty mnichy. Tam ještě máme. Jsme vyřešili tu milici. Tam, ale to je blíž, takže musíme spíš vyřešit ještě tu milici obrněnou, nebo jak se to jmenovalo. Já jsem tam za kamerou vymlátil všechny ty mnichy, teda mnichy, ty nájezdníky. Což teda jsou i mnichy, ale hlavně ty nájezdníky jsem pozabíjel. Jiné mi si zautočili, že jsem okolo nich běžel, bez mnicha samozřejmě. Rychle můžeš jít, nemusíš pomalu dát. Vyplníme vodu a jdeme teda východ kanionu. Nebo západ. Zase nevím, kam mám jít.
Cetky. Jo. Tady bylo nějaký ten opuštěný dvorek. Je to ono. Tam je ten důlní vozík, ne? Jo, tady. Tak zkusíme, tam se již dá otevřít ta brána, že jo? Jsem nechtěl dělat, ale evidentně to asi dělat musíme. Ale jsme se nějak pohnuli v tom příběhu tady o nich. Nechci si znepřátelit ty mnichy samozřejmě, že jo? Oni jsou úplně zlí, oni nejsou ani dobrý, no? Oni jsou takový divný. Jsou to fanatici pořád, no, což je bezpečný. A tady byl nějaký ten vozík. Tady nějaký ten počítač. Deaktivujeme alarm. Tak. Pyrotechnik tady asi stejně neod pyrotechničí, protože je bůh, ne? 13% je málo. Bum. Badabum. No to udělal, jo. To se uložíme teda, honem. Teda poslední je zámek. To se dal čekat. On nemá dovednosti, co? Aby si zlepšil otvírání trezoru. 6 bodů. Celá má to na vysoké úrovni a 28% jenom. Taký dobrý trezor tady. Ale už, no ale 28% přece není tak málo, to je 1:4. Že ze 4 pokusů by měl jeden vyjít, ne? Ze 4 pokusů jeden má vyjít. Jeden a něco, no, jeden prostě 1,03. No, vidíš to, hele, zapaď pámbu. Výborně, máme tady počítač. Co to je? Hackování, tady máme profesionální hackerku. Tak, jsme tady něco otevřeli, no. Dobrej. Stop where you are. Identify yourselves. Seržant Bridevelová. Your name. Naše jména hned. Now. Rangers. Rangers. Wait a minute. You're the guys who've been shooting up the place like it was Las Vegas on a Saturday night. Would have been fine if you just stuck to killing monks, but you had to go and kill some of our boys too. I'm afraid there's gonna have to be some payback for that. Now, we got orders to take you alive. So, are you gonna surrender those guns quietly, or do we have to do this the hard way? We're the guys who are gonna kill you if you don't surrender quietly. What's it gonna be? Yes or no? Of course we ain't letting you psychopaths in here all armed and dangerous. They'll be waiting for you when you get back. But you're not getting through this gate packing heat. Got me? Zbraně, nebo ne? Take chances. Very smart. Now come on through. Very smart. Now come on through. Ježíš Maria. Vy jste mi nevarovali. Já jsem si chtěl vzít jenom bedínku. Vidím zelenou věc, tak na tě otvírám a oni mi po mně hnedka chtějí střílet. Chápete to? Já ne. Když jste je varovali, ty jste po mně okamžitě začí střílet. Já musím znovu. Ano, to jsem viděl už. Já musím to vidět znovu. Tak pojďte hoši. Stop where Pani čertu asi by mě střílali. Wait a minute. Of course we ain't letting you very smart. Now come on through. Dobrej. Musíme to dát mírumilovně. Teda v rámci možností samozřejmě.
To se, se nevezmu, dobře. Bedinka je prostě jejich. Man, these guys got the good gear. Snipe. Gotta get me some of that. Můj věž. Je to Sampurně. Maskovaná postava. You meat sack dirtbags! Sadler byl až mě štvený asi nás. My name is Captain Cliff Sadler, CO of the Diamondback Militia. And I ought to gut you for what you've done. Killing my men and sticking your noses in our business. If I had just one ounce less, I'd expected better of you. After the report I got from our field operative, fortunately for you, I'm in need of some walking dead men just now. So I'm gonna allow you to pay for the murders you committed in something other than your lives. Do I have your attention? Ano, vnímám vás. You're smarter than you look. Now listen, the servants of the Mushroom Cloud claim to be keeping the peace in the canyon, but that's horseshit. Those wackos blow themselves up if anybody says boo, and they got their thumbs on the trigger of a nuclear missile? How long before one of them has a divine inspiration and blows us all to kingdom come? Now, we're all for using the Titan to keep the peace. It's just the wrong thumbs on the trigger. That's where you come in. We're all ready to take over the temple, except for one thing, the Titan itself. If we don't stop those monks from launching that nuke during our attack, it's gonna make for a very short engagement. So, what's it gonna be, asswipes? Suicide mission? Or certain death, right here and now? Smart move, Rangers. Well, I'm smart too, so I ain't about to rely on your word that you'll carry out my orders. No access to any of our equipment until after you carry out the mission. Now, here's what you gotta do. How you get into the temple is your business. But when you're in, you gotta get to the launch room, which has a code-locked computer. Get any monks in the launch room out, then use this code scrambler on the new computer. When you do, a transmitter in the scrambler will let us know it's go time. Got it? Good. Now, any questions? Why, you cheeky sons of bitches! Who the hell do you think you're talking to? I am Captain Cliff fucking Sandler! I... Oh. God damn it! Well, some of us Eastern AZ locales thought there should be somebody closer than the Rangers to look out for us. And as I've had some combat experience, I was named Chief of Operations. Since then, I've done my best to make the Diamondbacks the most professional peacekeeping force in the area. The best training. Well, the glory of a good fight should be enough. But I tell you what, you pull this off. Goodbye, Rangers, and good luck. You can grab your gear from Bridewell on your way out. Come on, Rangers, follow me. Follow me, I say follow me. Now we got some real work. Good. I'm ready to show my skills. Já tady ještě mám ještě úkol pro ně nějaký. Sila 7, to až tady, jo. Kam to paní. Ready to take your weapons back, Rangers? Just remember, you can't go back. Jo, here you go. Musím se sem nám dát sám ručně. Jo. Pomohli, no.
třeba nějaký jako trošku víc to tam bude než jenom. A možná spolu splnit nejdřív pro ty mnichy a pak je zneškodníme samozřejmě, aby jsme měli třeba víc zkušenost. To byl ten blázen, že jo, to nějaký ten bratr. Takže jdeme do sela 7 asi. Tak jak nějak to vidím. Myslím, že to neuškvaří radiace, samozřejmě. Ještě chrám titánu. Tady pustina, musíme se hoši. Chápu, proč nemůžu jako odejít tady odsaď nějak jako rovnou. Ale asi ne. Musím prostě běžet celou mapu, aby jsem se dostal někam jinam. Bych to viděl tak, že půjdeme splnit ten úkol pro ně. A pak bychom splnili úkol pro tu milici. Co ono to bylo? Musíme se vrátit, no to není ono, Damonta ne. Nevím, kde je Dr. Tateman. Tady, otec Anula nás požádal, abychom našli počítat do hlavici. Abychom šli sem a pak jsme splnili úkol pro ty obrněnou milici. Jak se označí ten... Vidíš, kde se skončili hoši. Tak jste by se šli sem. Kde byste se stáli, až uměli. Jde o to, abych tu silu středu zvládnul, že jo, aby to nebyly nějaký samý nepřátelé. Je fakt jako, tady ta pušta už je prostě slabá, no. Myslím, že je fakt ta sébrovka, kolik má. Stát narušitele míru. Kde jsi pohlal v chlapče? Tady jsme. Už nám skoro z té hoši. Už jen kousíček. Výborně. Ano, spustíme teda silo 7. Proti nám. Si dáte srandu, ne? Medojedi a ještě medojedi proti nám. Je to vážně. To jsem měla jednou zbraně, ale. Já mám na bohu do toho metra už. Že by dají náboje tady ještě.
sranu, ne? Jsi minul. Co to ten raid, když jsem zase nezbrán? Vždycky. Co tady stalo? Proč se to muselo stát? To asi všechno, je to tady asi... Tady prostě jsou sežený ty lidi. Přepadly je ještěrky a... Oni to neustali. Ještěrky už si vyleze ven. Asi je přepadly ještě ty zálohy, nebo nevím, jak je mohli se žil. Silo 7 je ještě jen nahoře. Co to je? Páza, dobře. Zlo 7? Jo, tady jdeme tam. Jsem prostě ozářený podle toho, jak to tady redice. Raid, žubu. Já nevím, nevím kam vás nechce ten raid. Jaký to letiště, ale... Protože to tady je monta. Tohle mi stalo dobrý pocit. To bylo to. Přes to letadlo, jo? To není vůbec podvod. Je, ty máš jiný dostřel, nevíš to snažím. Můžeš dostřel tam. To zničil? To je frajer, to čekal zra. Hry, ty jsi mě přeplapil. Tady je ten úkol pro toho hry asi, možná i. Že jsem chtěl jít sem celou dobu. Jantárek jeden. To je nějaká špíra, jo? Jo, tady. Tam můžeme mít nějaký škvíry. OK. No, tam asi bude. No. To krásu. Copy, Echo One. Echo, congratulations, Echo One. You've done well. Tady jdeme do té štvíry, no, tady to zaminovaný pěkně. To je
myslím, že bude zaměnit celý úplně. Tak to jsem teda opět čekal. To je Sierra Madre. Vidíš, to jsem ti našel. Jsem si hledal jí se. Tam běží ten idiot. Určitě umře tady někdo. Stajem pičovou. Ta šestka tradických zpráv, titulní zpráva, omezení, tenická zpráva 66 je nekroničen. What the fuck. Hrška 66, zezní války. Palpatine, si to ty. Štátí. Čárový drot. Nevím, to bude. Jsou nějaký podlopy. To tady moc zatím věcí nemůžu se jít, teda. Co hledáš? No, co hledáš? Ne? Šroubovák, ne? Pak máme šroubovák. Co máme, no? Haló? Pustováč. Nejdůležitější dovednost v celé hře pro pustováč. A nezvládám. Tady to je jako trošku rozbořený, jo. Catalog Airmail, co to je? Bych je zázraků. Bronzovaná doba. Aha, to je nějaký obchod. Okej. Okay. Můžeme koupit nějaký blbosti. Šubovák. To no, jsme našli. Kde je ten šubovák? Kdo ho má? Že nejde to ten náhodou ten šílený bratr tohle? Správně, správně. Slíbili jsem mu to, nebudu se tady dělat ze sebe špatňáka. A všechno tady, jo, teda. To je teda... Jo, to je tady. Nebudu zrazovat, mohl jsem ho zabít samozřejmě, mohl, ale pak bych to dělal. No, každopádně musíme tady jít sem teda, to je taky asi cesta. To byla jedna cesta a tohle bude cesta k tomu Mníkovi, předpokládám. Musím tady vzít ještě toho frajera. Bum, bum, bum. To dostává. Copy, Echo One. Congratulations. Nic. To ještě nějaká bomba. Bojím, aby tam ještě nebyly další zeměny, jako tady zaměnovaný krásně. Aha, nemusí já mít všichni, aha, to jsem mohl dělat předtím.
spray, pane bratr. Raketu? Proč haníš tuto raketu? Jsme rangeri. Proč haníš tu raketu? Jak jsi zklamal? Já jsem, že nemůžu nechat raketu jenom tak. Nikdo jiný by ji časem našel. Všudníci nebo na jednací jiný války chtiví psychopati. A tak jsem si nemohl odpálit. Námi je město, by bych byl zabil všechny. No, námi je město. Jo, tam si Damontu, myslím si. Dobře, takže to je na nás. What a brave, compassionate man. We must help him. Slava hud. Tady je trezor. To udělá s tou bombou. Takže možnosti, to je mi zajímavé teda, co? 50 do sela 8, 50 doprava z těch stanice. Jo, to je jako jiný možnosti, co máme, jo. Copy Echo 1, copy Echo 1. To je teda výběr. To je teda výběr. No fakt nevím. Když to pošlu tý obrněný milici, tak to se nezíská ta obrněná milice, ne? Nebo silo 8, kde je silo 8, ty vole? Jo, to je silo 8 chrám Titána. To stejně získají ty ta obrněná milice, protože já potom přepadnu, že jo? Tak to chápu, jestli to chápu správně teda, samozřejmě. Sorry no. To druhá možnost je jako lepší, jo? Neaktivoval tu atomovku. Ne. Je to selhání, jo. Ježiš, to je těžký rezor.
jsou to líbilo. Ten vrch je soubodický. To jde to nebo to? Dej si pauzu, to je nejlepší, no? Sleduju a nic se neděje, babče. No já to řekneš. Takže to jedna ku deseti, ne? Takže to jako ku jedna ku. Já jsem si tady necháme trezor, no. Můžeme šaškovat u něho celou dobu. Jsou neschopný to opravit. Vidíme dvouchou, jsem rád. Mi řekněte, že to farmy buchlo a posledně to třeba se na to buchlo, tam ne, nebude, to by mě teda úplně řídilo. Pohlázený řík. Nebo nebyl šťastný. Že to není. Že to není, já jsem to pojavil, co si já to prdel, no. To ne. To mi nechcete říct, že ne? Ne, to mi chcete říct. LOL. Damn, the monks pulled the trigger. I thought they were just bluffing. Me? Páně, už asi ne. Damn, fine work, Rangers. The nuke's rolled into the station here, and it's in tip-top shape. Ain't I'm back here to collect your rewards. We are brothers in arms, and I couldn't be happier to say it. Já jsem měl všechny vodu.
tu. Vlastně vrátím, to zapomenu samozřejmě, že to je nějaký trezor. A že jsem to poslal tam těm na tu obouku, jo. To je hodně hezký dr. To jsou teda poslal maroži dr, myslím, že to jako nejsou ty maroži. To byl asi nadšený, že jsem mě zradil. Aha. Nezjistěj, kdo to byl. Nevím, mluvíme nějak. Jsme třeba bombu našli, ale že se nám ztratila po cestě. Řeknu knězovi, já to nevíme. No, samozřejmě roboti zase, ty dejdole byly. Ty máš. A asi to body budeš. A hodíš tam, nebo hodíš. Jsem teda fakt velmi šťastný. Zabijáte jsou nejhorší, to je... Ta jejich palba je docela smrtelná. Zabijte toho z robota. Toho kalkulona. Nám tady nevykalkuluje. Hajzle. Co ty chceš ty? Necíle hlavně. Díky brácho. Tak, ty už nemáš. Pokosili, pokosej ho. Výborně udělal. Zabiješ tohle, si myslím. Tohle je těžko, ale můžete zkusit. Ty jsi zabil, jo? What the hell? Ty zabijáš tohle. No, tohle zabijáš. Aha, tady máš nabitý, dobrý. Pod, lepší bych střílet. Už vůbec neubírá. Dávku, dej mu dávku. Ano.
to je easy, jako, tohle ty přepadení nejsou těžký. Takže mají asi menší úrovně, nebo nevím. A mě mají. Dobrý, já si ho to vám. Discobot. OK. Vím si tady ty věci. Přebijem. Si vyměn zbraň. Nemáš munici, veď? Tak. A jdeme dál. To ještě mrtvola jedna. Vyberí. Zdravit se vám řeknu fakt nižší na to, že se by mě dal tu raketu. Byl velmi nadšený asi. Ale by se odboukli to. To není to, co bych jako si představoval od ní, že udělají. Zase útok, jo. Ach jo. Myslím, že je první ten diskobot. Já vlastně nevím, co nevím, co dělá. Budou to super první. Myslím, že budu mu zabít, no, evidentně ne. Wow, jednu ranou. Ty pej drsně, ale pak přijdeš do toho hangáru a hangáru tě nezaberou jak Lego. To je skvělé od nich. Teď se snaží, no asi, no ani. Mám ještě tady úroveň, budu mít já. On sebe lízal. Zdržování na tohle fotbojové s těmhle šplímařema. Co to je zabiják? To nechceme vidět. To důle nechceme. Můžu hodit granát, jupí. Ne. Musím bochu auto. Tak dávku. A on to musel přijít se rozhodit. A jeden bod bych měl, bych mohl rozjet pistoli. To jde ještě večer. Fuck. No, ale už jako nebaví to s těmi trapami.
Ano, tento střed je opuštěn, už není. Zostal jsem jenom já a oni. Jsou mrtví. Ale už dost. To si ukončím, protože toto má cenu, ale to tady bude ještě dlouho a to mi fakt nebyla teda jako. Takže se uvidíme příště asi, hoši. Já to tady doběhnu snad do toho, do těch těm bláznivým mnichům. To ještě bude jednou boj, určitě minimálně, a pak s tím bude asi zítra. Že pak budeme pokračovat zítra v dalším pokračování výsledu. Takže já vám děkuju za tenhle ten kratší stream jenom, že jste se tady podíváte na to a loučím se s váma.